Hodinky Davosa Aviator 162 498 15 zaujmou každého muže, který si potrpí na jednoduchý, elegantní letecký vzhled hodinek, jasnou čitelnost a švýcarskou kvalitu. Pouzdro je vyrobeno z ušlechtilé oceli. Přehledný ciferník s datumovkou a kontrastní červenou vteřinovou ručičkou je chráněn safírovým sklíčkem. To vše je doplněno kvalitním koženým řemínkem s bílým prošitím. O pohon hodinek se stará švýcarský strojek Ronda 515. Vodotěsnost tohoto modelu je 50 metrů. Hodinky Davosa Aviator 162 498 15 spolu se spoustou dalších hodinek najdete na našem e-shopu helvety.cz.